Dobrý den, vítejte na příbramském fotbalovém stadionu. Já tady mám u sebe záložníka Příbramy Tomáše Pilíka. Tak Tomáš, že se vrátím k té uplynulé sezóně, asi k poslednímu zápasu proti Slovácku, jsem tým mohl trošku dostat z krize, za stavu 0-0 si kopal penaltu, tak co se tam stalo, že si to neproměnil? Tak určitě to byl asi jeden z klíčových momentů toho zápasu, protože si myslím, kdybych tu penaltu dal, tak jsme mohli diktovat tempo my a vlastně takhle jsme pak navíc dostali gola do šatny a prostě bylo to pro nás těžký, no, takže jinak tý penaltě, já prostě takhle už to mám od žáku naučený, že prostě většinou kopu na tuhle stranu a prostě nekoukám na toho golmana, no, ale potom, když jsem to viděl prostě v televizi, tak ten golman skočil opravdu brzo a kdybych ho sledoval, tak stačilo vlastně malou ránu dát na druhou stranu a neměl šanci, no. Zápas se nakonec prohrál, stejně jako ty poslední duely v sezóně, tak zkazilo to trošku nějaký dobrý pocit z té sezóny? Tak určitě trošku nám to tu reputaci zkazilo, protože jsme se prezentovali vlastně nějakou hrou jak na podzim, tak i si myslím začátek jara, což nám vlastně pak na konci už moc nevycházelo, no, a hlavně ani ty výsledky nebyly, takže s tím určitě spokojený být nemůžem. Jsi do týmu se vrátil vlastně z Ostravy, tak jak vlastně hodnotíš vůbec tenhle tvůj návrat? Tak já jsem hlavně rád, že jsem se vrátil, protože nechci nějak Ostravu hanit nebo prostě říkat něco špatného, ale prostě nefungovalo to tam prostě podle mých představ a prostě domluvil jsem se s manažerem, že prostě bude lepší pro mě, když se vrátím, tak se tady domluvil s vedením a jsem rád, že to o mě stálo, abych se vrátil zpět. Nevím, jestli to víš, ale posbíral si nejvíc karet celého týmu, jako si nejtvrdší hráč, máš nejvíc žlutej, dokonce jednu červenou, tak je to způsobený postem, na kterým hraješ, nebo spíš stylem tvý hry? Tak to bych neřekl, nikdy nebyl nějaký asi vyloženě brousek, ale prostě tak, co si vybavuju, tak spíš to byly takový taktický fauly, ty žlutý, teda myslím, ta červená v Liberci byla teda úplně zbytečná, ale i možná to vychází trošku z toho postu, protože teď ty poslední zápasy jsem spíš hrál toho defenzivnějšího záložníka, takže spíš možná i kvůli tomu. No. Teď máte už konec sezóny, poslední trénink, tak co čeká tebe, nějaká dovolená, jak dlouho máte vlastně volno? Tak vlastně dneska máme poslední trénink, potom vlastně se rozejdeme a sejdeme se až 18. června. No. Určitě každý tu dovolenou stráví podle svýho. Já určitě se chystám k moři někam a nabrat nějaký síly nový prostě a přijít to 18. a připravit se na novou sezonu dobře. Když se vrátíte po dovolený, tak už bude rozjetý euro fotbalový, tak si zahraj trošku teď na typaře a řekni, jak podle tebe dopadne český tým. Tak já myslím, že tu skupinu jsme si asi líp přát nemohli, i když ono to tak svazuje, ale zase to jednoduchý určitě nebude, ale myslím si, že ze skupiny postoupíme určitě. Tak děkuju, to byl Tomáš Plík.